je další mistr světa. Ale vo vlastnej disciplíně. Jmenuji se Petr Ficek, je mi 54 let. Dnes vám předvedu tanec, který jsem předváděl ve 30-40 zemích světa, co jsem v minulosti navštívil. A zjistil jsem, že mě vlastně nikdo nikdy nedokázal napodobit. My jsme to trošku zastavili s ohledem na vaše zdraví. Ne, myslím si, že máte možná šanci to prosadit, ten tanec, a že by se tomu mohlo říkat fickování po vás. Kdo vás to naučil? Já jsem to odkoukal od jedné Polky v Itálii v 84. roce. Co je s tou Polkou? Na diskotéce. Ne, ale co je s ní? Co dělá ona, nevíte? Ne, a šla do Kanady a potom někde zmizela bez stopy v Americe. No tak na to pozor. Já jsem utečila k smrti. No tak nebudete se na mě zlobit, když vám řeknu ne. Nezlobím se. Víte, viděl jsem hrozně veľa věcí v životě, fakt. Ale tancovat dozadu jsem už dávno nic neviděl. Já bych si to ještě raz pozrel, já vám dám... Ano. Musím říct, že už jsem se dostala v té soutěži několikrát do situace, kdy jsem byla takhle ta rozhodující. Jeden řekl ano, druhý ne. I v sále dokonce bylo 50%. Nicméně, omlouvám se, ale musím vám říct ne. Děkuji.